Naslouchej druhým, snaž se poznat jejich názor, udělej si svůj vlastní a rozhodni se sám. Když se ti něco napoprvé nepodaří, svět se nezboří. Všichni dělají chyby. Důležité je se z nich poučit. Za poctivou práci chtěj poctivou odměnu, neboj se říkat ne. Možnost být úspěšný má každý. Úspěch ale nepřichází sám od sebe. Je potřeba vyjít mu naproti. Vždy záleží jen na naší podnikavosti, píli a vůli. Rozvíjejte u svých dětí jejich podnikavost s lovci podnikatelských duchů. Dejte jim šanci sáhnout po příležitostech, které život přináší. Program Lovci podnikatelských duchů je inspirovaný zahraničními zkušenostmi z vyspělých zemí. Střídají se v něm pohybové, zábavné a tvořivé aktivity. Stejně taky aktivity rozvíjející intelekt dětí. Program byl připraven týmem zkušených psychologů, pedagogů a manažerů. Účinně v sobě spojuje hru, zábavu a kvalitní vzdělávání zážitkovou formou. U všech aktivit je kladen velký důraz na zpětnou vazbu, komunikaci s dětmi a podněcování jejich aktivity. Tady si v naší hře uděláme malou přestávku. Zajímá mě, jak se vám mluvilo se šerpou? Nic moc. Byl nějaký divný. Pořád se díval někam jinam. On nás vůbec neposlouchal. Nepustil nás vůbec ke slovu. Zajímavé. Proč si to myslíte? Protože nám pořád skákal do řeči. A nedíval se na nás. Pořád povídal jenom o sobě. Myslíte si, že je důležité naslouchat druhým lidem? Správně. Když se s někým bavíte, měli byste mít na paměti, že máte 2 uši, ale jen 1 ústa. To znamená, že je důležité 2krát více naslouchat, než mluvit. Díky tomu získáme informace, které nám pomohou rozhovor rozvíjet dál. Zároveň je třeba dát druhému najevo, že ho posloucháme, že se ho snažíme pochopit. Rozumíte tomu? Teď vám rozdám samolepky do vašich deníků lovce. Pomůžu vám lépe si zapamatovat, co jsme se dnes všechno naučili. Jsem stejně dobrý jako všichni ostatní. Dokážu si na každou věc udělat svůj vlastní názor. Ostatní jsou stejně dobří jako já. Proto je důležité dát jim možnost, aby mi řekli, co si myslí a vysvětlili mi svůj názor. Teprve potom se můžu rozhodnout. Mám 2 uši, ale pouze 1 ústa. To znamená, že bych se měl snažit 2krát více naslouchat, než mluvit. Lovci podnikatelských duchů. To není jen hra ke trávení volného času dětí. Program zážitkovou formou rozvíjí podnikavost dětí, hledání nových cest pro řešení problémů a komunikaci s ostatními. Důvěru ve vlastní schopnosti, zdravé sebevědomí, umění učinit v pravý čas rozhodnutí a ochotu nést za něj odpovědnost. To všechno jsou dovednosti, které odlišují úspěšné od těch ostatních. Výuka probíhá na pozadí tajemného dobrodružného příběhu, který děti prožívají. V hlubokém podzemí, Ve vysokých horách, v historických archivech, pod vodou i na souši. tam všude budou děti pátrat po stopách vedoucích k záhadným stvořením, podnikatelským duchům. Na děti tak čeká například Komun, duch komunikačních dovedností, mistr podání ruky a očního kontaktu. Nebo Asertina, vládkyně kompromisu, mistryně prosazování oprávněných požadavků a obrany proti manipulaci. Program je provozován formou franšízy, což dětem a rodičům garantuje Vysoce odborný vzdělávací program pro skupiny maximálně 15 dětí, zaměřený na nácviky dovedností spojených s úspěchem. velmi kvalitní metodické materiály pro učitele, které zajišťují dodržení předepsané kvality výuky. Kvalitní a atraktivní podpůrné materiály pro děti. Celostátní soutěž jednotlivců a týmů o hodnotné ceny. Otevřenost programu vůči rodičům, jejich kontrole aktivit a výsledků programu formou možných návštěv výuky a sledování podpůrných materiálů pro děti. Navštivte stránky businesskids.cz, kde se dozvíte veškeré podrobnosti o programu Lovci podnikatelských duchů. Najdete zde místa, kde program probíhá. V případě, že žádné z nich není v blízkosti vašeho bydliště,
kontaktujte přímo společnost Business Kids. Rozvíjejte osobnost vašich dětí správným směrem. Položte základy úspěšné budoucnosti vašich dětí.